neděli 6. prosince se v prostorách TEP Faktoru sešly děti z Chotilska, aby se po divadelním představení sešly se svatým Mikulášem. Co je to? Padá, padá bílý sníh, na kopci je prima. Pojedeme na saních. Kdo to přišel? Zima. Zima, správně. Všechnu práci jsem hned zahodila a rovnou sem moje houbátka pečená. A tohle je kdo? Jako já. Já jsem Zima, Zimička. A což jsi taková? Jaká? Ani červená jíčka, jen bílá, jako nejde všichni nový rok. Raz, dva, tři, čtyři, veselé, veselé. Raz, dva, tři, čtyři, veselé, veselé. Pozdrávat dárečky. Čerte, ty už se schovej, schovej pitel, nebudem potřebovat ho. Je, hele, chodně, ty jsi měl být peka, ne? Mám ho vzít? Mikuláš, já ho vezmu. Ne. Odpavte dárky. To bylo hezké, zatleskáme mu děti. Anděli, jdeme dárečky. Tam hodně děti všude hledá bílé pouty, ty hodnuši. Na zádech má velkou nuši a v té nuši balíčky pro kledy a hodničky. Výborně, zatleskáme. Tak, to mě to děží. Tady. Co nám zazpíváš, nebo řekneš básničku? Loučíme se s listopadem, prosinci se tiše krájem. Buď už pěkně potichoučku, už je vidím tamhle v loučku. A písmenko pro tebe.